Krásný dobrý podvečer, vítejte v Muzeu Vysočiny Hlavě na, já vždycky jsem říkal, na další přednášce, ale teď po dlouhé době žádná, vlastně je to první přednáška po relativně dlouhé době. Měli jsme tu sice Noc vědců, jsme tu měli astronomickou přednášku, ale to byla taková mimořádná, tak z toho pravidelného seriálu přednášek o astronomii a souvisejících oborech, jako je teda zejména i kosmonautika, tak se tady scházíme opravdu po dlouhé době. A jak jsme si s Tomášem, dnešním hostem, na začátku říkali, tak dost možná zase na nějakou dobu naposledy. Tak uvidíme, jak se situace bude vyvíjet. V každém případě já jsem nesmírně potěšen, že zde dnes mohu přivítat hosta, kterého zde mohu přivítat. Tak mi inženýr Tomáš Přibyl z Technického muzea v Brně. Tomáši, vítej opět po nějaké době v Jihlavě. Nebudu zdržovat, máš slovo, vydáváme se do vesmíru. Jako turista vlastně dneska. Tak, děkuju. Navážu na ten úvod. Jsou věci drahých Saturnine, o kterých se nežertuje. Právě jsem se vrátil z ráje. To byla první slova Denise Pitta v dubnu roku 2001. Prvního člověka, který si zaplatil z vlastní kapsy. On tu kapsu měl poměrně ambichovanou. Výlet na oběžnou dráhu, výlet do vesmíru. Stal se historicky prvním turistou a stal se takovým pionýrem a průkopníkem, který otevřel doslova do písmene brány vesmíru všem ostatním neprofesionálům. On tenkrát musel překonat neuvěřitelné překážky. K tomu se ještě v průběhu dnešního večera dostaneme. Já vás vítám na přednášce Letenku do vesmíru, prosím, která se věnuje tomu v poslední době aktuálnímu tématu kosmických turistů, že? Když bych vzal na milost i ty takzvané suborbitální lety, podívejme se na to. 11. července Richard Branson a jeho parta na práh vesmíru. 20. července Jeff Bezos a jeho kamarádi v raketě New Shepard opět na práh vesmíru. V polovině září 4 astronauti v lodi Crew Dragon na misi Inspiration 4, plně soukromá vesmírná výprava. Potom následoval let ruské lodi Soyuz s filmovým štábem na palubě. Dobře, to byli profesionálové, protože letěli na služební cestu, ale rozhodně to nebyli kosmonauti takový, jaké si je opravdu představujeme. Následoval 13. října start kosmické lodi nebo kabiny New Shepard opět se 4 turisty na palubě. Prosím vás, normálního kosmonauta, abyste v kosmické lodi už pohledali. Proto se chci dnes trošičku věnovat tomu tématu kosmické turistiky, protože teď zažívá skutečný boom. Teď má skutečný tak na bránku. No a blíží se Vánoce, že pořád přemýšlíme, co komu dát. Co si dát, co si přát. Ti šťastnější z nás najdou na výplatních páskách i nějakou korunu navíc v podobě prémií. Takže se pojďme podívat na kosmickou turistiku a co nám v současné době nabízí. Kde začala? No v 60. letech program Apollo. Samozřejmě, tenkrát se na měsíc žádní turisté nevydali, ale ta euforie z Apolla, to obrovské vzepětí ekonomické, technické, společenské, to bylo neuvěřitelné. Uvědomte si, člověk se prošel po měsíci. Jasně, nám to zní jako samozřejmost, ale o 10 let dřív, to bylo něco šíleného. Nikdo nevěděl, jak na ten měsíc letět, čím tam letět, co vyrobit, jak to udělat. To bylo něco úplně novýho. Z gruntu na zelené louce se postavil fantastický program a člověk se prošel po měsíci. Ta euforie z toho neuvěřitelného tahu na branku, ta euforie byla obrovská. No tak na téhle euforii si chtěli přidat polivtičku i různé komerční firmy, které začaly tvrdit a slibovat lety turistů do vesmíru. Pan Am, že? Slavná americká letecká společnost. Klub prvních měsíčních letů. Mohli jste si zažádat o rezervace letenek na měsíc. Tohle má pořadové číslo 24949. Vidíte, že jich bylo vydáno poměrně hodně. Lunar Hilton. Řetězec hotelu Hilton v roce 1967 vypracoval studii, a nebylo to, jak se dneska moderně říká, nějaká jenom PowerPointová prezentace, ale opravdu zcela vážně ve spolupráci s vědci, odborníky, techniky, vypracovali studii na lunární hotel. Strašně zvláštní je, že oni nepočítali z hotely, počítali z hotely na oběžné dráze Země, ale to měly být jenom malé přestupní stanice na aklimatizaci a z nich by se letělo na měsíc. A tou hlavní stanicí měl být měsíc.
Podle tehdejších modelů a představ nikdo nepočítal s tím, že by stanice na oběžné dráze mohla být zajímavá z hlediska turistiky. Že by někdo byl ochoten zaplatit nějakou větší částku jenom za to, že bude lítat do kolečka kolem země a pohybovat se ve stavu bez tíže. To prostě bylo bráno, že je nesmyslný obchodní model. Ale na Měsíci byl takový ostrov, oáza, ráj. Na tady ty malé kosmické stanice měly mít kapacitu asi 24 lidí, zatímco na tom Měsíci měl být hotel pro se stovkou pokojů. No a ten projekt představil sám Baron Hilton, syn zakladatele řetězců slavných hotelů. Což je vrátím jeden snímek, tady se podívejte, oni počítali se starty po roce 1973. Ta euforie byla obrovská. No a Baron Hilton tvrdil, vzpomeňte si, jak začínal můj otec na začátku 20. století. Tohle byl první hotel Hilton v Novém Mexiku. 10 pokojů. No. A sliboval na Měsíci mnohem větší luxus. Koberce, květiny, tapety, bar, stejky, žádné tuby, nic takového nebude. A tady se podívejme na dobovou kresbu hotelu Hilton na Měsíci. Samozřejmě je to trošku zjednodušené, ale měl být hotel třípatrový. Spodní patro mělo být takzvané technické, že skladiště, čerpadla, všechno možné, prostě strojovna, kotelna. Uprostřed měla být křížová dvojice chodeb. A v této křížové dvojici chodeb vlastně by byly ony pokoje, ona stovka pokojů. Ve třetím patře měly být společné a společenské místnosti. Herny, sportoviště a tak dále, všechno možné, nemožné. Celý hotel měl být pod povrchem z důvodu tepelné regulace, pochopitelně, na Měsíci jsou extrémní výkyvy ve dne v noci, světlo ve stínu, a taky jako ochrana před radiací. No a nahoře samozřejmě měly být dveře, které by se chodilo do kosmické rakety a z kosmické rakety, ale taky tam měl být galaktický bar. Aby se ušetřilo za personál. Samozřejmě, že se tam mohli dát drink, žádný takový. Jak říkal tenkrát Baron Hilton, co by to bylo za Hilton bez baru? Alkohol se měl připravovat přímo na místě. Když byste dostali chuť na panáka, tak by vás obsluhoval robot, muspora personálu. Robot by nalil sklenici čistého alkoholu. Podle toho, co byste si objednali, tak by to dořadil destilovanou vodou nebo vodou a pak by hodil tabletu dovnitř s příslušnou příchutí. Jack Daniels, ale jistě, pane, Smirnov, samozřejmě, Božkov, no i ten máme, není problém. Takže tohle byl záměr pana Hiltona. Dokonce firma Hilton tenkrát, jenom žertu prosím, jako propagační předměty vyráběla klíče od dveří tohoto lunárního hotelu. Tady vidíte, do dneška se vyskytují různě. No jo, nakonec na Měsíci neprošlo. Neprošly tisíce nadšených turistů, které by si chtěli dát stejku Hiltona a koukat na Zemi a na hvězdy v galaktickém baru, ale pouze a jenom, ale i to je obrovský úspěch, samozřejmě 12 amerických astronautů. No a pak kosmonautika tak nějak zakrněla v uvozovkách. Ono to v zepěti těch 60. let se už těžko zopakuje. Říkám znovu, to bylo neskutečné v zepěti, to bylo prostě něco neuvěřitelného, neskutečného. Máte židli, potřebujete židli někam? Já mám všechno svoji. Chcete? Ne, děkuji. Kosmonautika na roky a roky usnula, že? No dobře, objevil se krásný raketoplán, no ale to bylo cenově a ekonomicky někde úplně jinde. Pak přišly ruské kosmické stanice, nebo sovětské, tehdy ještě Mir, mezinárodní kosmická, ale pořád ti kosmičtí turisté nebyli. A tak jakási skupinka nadšenců, bohatých nadšenců, vyhlásila v 90. letech takzvanou cenu XX Prize. Aby podpořila kosmickou turistiku, tak vyhlásila cenu X, později přejmenovala Ansari X Prize, což měla být odměna v výši 10 milionů dolarů skupince nebo jednotlivci, kteří bez vládní podpory vyvinou stroj, jakýkoliv, který vás dostane dvakrát po sobě během 2 týdnů nad hranici 100 km s nejméně 3 astronauty nebo ekvivalentem zátěže, čili jedním pilotem a třeba 2 pytli brambor nebo něčím podobným. Cena 10 milionů dolarů. Tohle byl, prosím, návrat ke kořenům, návrat k podstatě, návrat k počátkům. Jakým počátkům? No k počátkům létání, letectví. My si strašně idealizujeme ty báječné muže na létajících strojích ve 20. 30. letech, taky obrovský rozvoj letectví. Podívejte se,
v čem letali bráchové Wrightové před první světovou válkou, v čem se letalo za první světové války a pak jaký nastal rozvoj v následujících letech mezi oběma válkami, ano, ve druhé světové válce taky. Tenkrát, prosím vás, katalyzátorem toho rozvoje nebylo nějaké nadšení, my chceme letat. Jo, i tací nadšenci se našli, různí kováři na vesnicích a tak dále, kteří se pokoušeli sestavit létající aparáty, ale tím hybatelem byly prachy. Tím hybatelem byly peníze, protože vždycky se našel nějaký bohatý mecenáš, který řekl, dám tolik a tolik tomu, kdo první přeletí tuhletu řeku, tenhle kopec, kanál La Manche. V roce nejznámější cena je Ortegova dcera. V roce 1919 hotelier Orteg vyhlásil prémii 25 000 dolarů tomu, nebo těm, to je jedno, kdo jako první přeletí bez mezipřistání Atlantik. Tenkrát to bylo brané jako naprostá šílenost. Přes Atlantik, když ty letadla uletěly kousek. Když desítky kilometrů, no byli jsme rádi, možná nižší stovky, ale přes Atlantik, navigace, všechno, to byly problémy nepředstavitelné. No jo, ale 25 000 dolarů, dneska to nezdí nějak hruzostrašně, tenkrát, prosím vás, auto nové stálo 500 dolarů. Tak si vemte, 50 osobních automobilů, to už je slušná výhra, že? No samozřejmě, a tady je, přátelé, podstata té ceny. Za prvé, vy vyhlásíte cenu a lidé se snaží investovat do toho vlastní prostředky. V konečném důsledku nakonec investují mnohem víc, než vy jste vložili do banku položené na stůl. No a oni to taky, to je za druhé, riskantní podnik, že? V prvopočátcích letectví se stalo velmi často, že se něco stalo. Než v roce 1927 Charles Lindbergh přeletěl Atlantik, tak při pokusech nebo při testech letadel, které měly získat Ortegovu cenu, zahynulo 7 jiných dobrodruhů. To je výhoda těchto cen. Vy vyhlásíte cenu a pak jenom sedíte doma u krbu, v ruce doutník a skleničku whisky a když se něco stane, tak si jenom pilácky umyjete ruce, no jo, tak on to špatně vymyslel, já nic, já muzikant. A celé to vlastně nepřímo financujete. Takže tyhle ty ceny byly hybatelem začátku letectví. Však taky do Ansar X Prize se přihlásilo 27 týmů z celého světa. Samozřejmě ne každý to bral vážně, některé byly trošku divočejší, ale některé to brali velmi vážně. No a analytici dodatečně spočítali, že od částku 10 milionů dolarů soutěžili týmy, které do toho vložili nejméně 50 až 100 milionů ze své kapsy. To se vyplatí, že? To je podstata té ceny. To máte jak loterie, že? Zaplatí všichni, ale peníze dáte jen někomu. A jenom část, ne celou, samozřejmě, to byste přišli na buben. Vítězem se stala pro zraní konecí firma Skelet Composites, která vyhrála 10 milionů dolarů poté, co do projektu investovala 25 milionů. Nevychází vám to? To je dobře. Oni totiž nechtěli jenom tuhletu cenu. Oni chtěli opravdu bojovat i o ten trh s kosmickou turistikou. Oni to brali jako začátek rozvoje nového průmyslu. A tak se rozhodli, že investují ty peníze a ta cena byla jenom třešničkou na dortu. A nejenom, že získali tu cenu, tu třešničku na dortu, Skelet Composites, která vyrobila vlastně dvoustupňový letoun, že White Knight 1, Bílý rytíř 1 a v podvěsu Spaceship 1, kosmická loď 1, mají raketoplán, vynese se do 15 km, raketoplán se odvodí, zapne hybridní motor, vyletí na tu magickou 100-kilometrovou hranici. Nejenom, že získali 10 milionů dolarů, ale získali taky druhou další prémii. Ten letoun Spaceship 1 dnes visí ve vstupní hale Národního muzea letectví a kosmonautiky. Ve Washington DC. Tohle je reklama, kterou si za prachy nekoupíte prostě. Tohle to má obrovskou hodnotu. Kdo se může pochlubit tím, že jeho stroj, jeho konstrukce, jeho letoun visí tady v této hale? V hale vlastně vedle Apollo 11, vedle návratového modulu Apollo 11, letounu Bell X-1, který jako první s Charlesem Chuckem Yeagerem na palubě překonal zvukovou bariéru a tak dále. 21. června 2004 letoun, nebo ten raketoplán Spaceship One, poprvé překonal tu 100-kilometrovou hranici, no a v podmínkách, jak už jsem před chvíli říkal, bylo, že musí dvakrát během dvou týdnů po sobě překonat 100 km, takže první let byl soutěžní let 29. září 2004 do 109 km a
potom 4. října se letělo dokonce do 116 km a tím byla cena získána. Tady je podpis s osobním věnováním pilota Michaela Melvilla, který letěl právě na té úplně první soukromé misi na práh vesmíru 21. června 2004 a dokonce tam napsal i, jak vysoko byl. 328 491 stop. Předpovědáři pak často žertoval, že by zajímalo, kterou část těla mu změřili tady v té výšce. No, ono totiž otevírá jednu strašně zajímavou otázku, která rezonovala hlavně v poslední době. Kde začíná vesmír nebo kosmický prostor a odkud se vlastně dá měřit kosmický let? Zdánlivě jednoduchá otázka, že když začneme přemýšlet, ono to zase tak úplně jednoduché není. Nikde není cedule, tady končí sféra vlivu Země a tady začíná vesmír, no nic takového není. Musíme stanovit nějaké fyzikální parametry. Jako první můžeme stanovit různé, vždycky záleží na tom, jakou jednotku zvolíme nebo jaké parametry zvolíme, ale jako první tohle to udělal v 50. letech, kdy se začalo lítat hodně vysoko a začaly lítat rakety, americký fyzik maďarského původu Theodor von Karman, který spočítal naprosto přesně takzvanou Karmanovou hranici. Když to řeknu zjednodušeně, letadlo, které letí, potřebuje křídla, aby mělo vztlak. Čím výše letíte, tak tím je řidší vzduch a tím vlastně musíte letět rychleji, abyste ten vztlak udrželi. Vy teoreticky můžete poslat okřídlené letadlo do výšky 80, 100, 120 km, ale musí už letět opravdu vysokou rychlostí. V jednom okamžiku se ale stává ta zajímavá věc, že vy už letíte tak rychle, abyste se udrželi o tu zbytkovou, totálně zbytkovou atmosféru, tak už letíte tak rychle, že vlastně jste dosáhli oběžné rychlosti a křídla jsou zbytečná a vy jste družící. A tohle je ten okamžik, kterému se říká Karmanova hranice, nebo Karmanova linie. Jak jsem říkal, to spočítal naprosto přesně, s tím, že zase vtip je v tom, že ta hranice není přesná, ona je gumová. Mění se v závislosti na fyzikálních podmínkách. Roční období, denní doba, noční doba, ráno je jiná, v poledne jiná, večer je jiná, jiná je na rovníku, jiná je nad póly. Prostě není to konstanta. A v těch 50. letech si říkali, nepotřebujeme konstantu, absolutně přesno, to nemá smysl, nebo nepotřebujeme to takhle počítat pokaždé, vezmeme jednu konstantu, aby se to dobře počítalo. Vzali 100 km, pozor, Karmanova hranice je ve výšce asi 83 km. To znamená, že oni tenkrát zaokrouhlili na stovky nahoru, 17 km sem, 17 tam, stovka je hezký číslo, že na tom se všichni zhodneme. A tak vznikla Karmanova hranice. Proto jsem říkal, ta magická hranice 100 km, to není fyzikální hranice v dané chvíli. To je prostě úzus, který se tak nějak začal brát. Tenkrát to stačilo. Já vždycky říkám, že je taková analogie třeba s dopravními předpisy. Vemte si, před 20 lety na ulici, sem tam auto, nějaká motorka, do toho se zamotal cyklista a na vesnici traktor. Dneska vidíte ven na ulici, kromě toho, co jsem říkal, tak tam lítají různé elektrokoloběžky, elektrokola, skútry, já nevím, co všechno ještě, ty segveje a nějaký ty elektroboardy a nevím, co všechno ještě. Motá se to, co může na silnici, co může na cyklostezky, neodpovím vám, nevím to, nerozumím tomu, není to můj obor. Ale jak najednou předpisy, které tady dlouhý roky a desítky let platily, jak najednou je musíme opravdu vysvětlit toho rozvoje, dynamického rozvoje. A v kosmonautice je to nemlich totéž. Karmanova hranice nikoho netrápila. 50 let nám stačila stovka. Tuhle tu hranici uznávala třeba Mezinárodní aeronautická asociace. No ale americké letectvo už od počátku, asi z vojenských strategických důvodů, technických nevím, nedokážu odpovědět, považovalo za hranici kosmického prostoru 50 mil, což je zase hezky kulatý v amerických jednotkách, že? Což je asi 80,5 kilometru. Což si všichni rychle spočítáme, že té 83 kilometrové reálné hranici je mnohem blíže než ta stovka. No a zase, aby to bylo jednoduché, tak různé programy kosmické a vědecké z různých důvodů, záleží na tom, prosím, to není nějaký podvůdek nebo něco, stáhneme si kosmickou hranici někam nízko, ale prostě zkoumáte třeba nějaké jiné parametry,
nebo potřebujete z technických důvodů řešit nějaké jiné parametry, tak si hranici kosmického prostoru pro různé programy stanovíte různě vysoko. Takže třeba Rusko v programu Soyuz, pilotované lodi Soyuz, má hranici kosmického prostoru nastavenou na výšku 90 km. NASA, raketoplány Space Shuttle, měla 122 km. To byla přibližně výška, ve které ten raketoplán začal pociťovat účinky atmosféry. Velmi slabé, na palubě bylo přetížení nebo gravitace, no, gravitace je špatný slovo, ale bylo to přetížení odpovídající asi 1% tady pozemské gravitace, takže zanedbatelný, vážili byste půl kila, kilo. Dobře, ale když to měli třeba papír ve vzduchu, tak ten papír už pomaličku klesá k palubě raketoplánu. Už to začalo být znatelné, to přetížení. Takže NASA měla pro program raketoplánu těchto 122 km. Takže jak vidíte, s kosmickým prostorem to není jednoduché. Já se přiznám, mě to osobně to přijde trošku jako žabomíší válka. Samozřejmě, když někdo vyskočí ze židle a řekne, že letěl suborbitální let, tak je to blbost, ale jestli jste turista a letíte do 65, 80 nebo 105 km na raketě, tam jde přece o tu raketu, ne o tu vejšku. Aspoň je to můj názor. Astronaut to je stejný. Kdo má právo udělovat titul astronauta? V podstatě kdokoliv. Když jste na táboře s dětma astronomickým, rozdáte titul juniorský astronaut a nikdo vás žalovat nebude, že? No a tady v této souvislosti ještě zmíním dva pojmy pro úplné ujasnění, teda když jsme si trošičku definovali ten kosmický prostor, definovali, nedefinovali. Let suborbitální a orbitální. Suborbitální je v podstatě, že se dostanete vysoko, ale nahoře se zastavíte a jako utrčený lustr padáte zase zpátky. Překonáte třeba trojnásobně nebo šestinásobně rychlost zvuku, překonáte 100 km hranici třeba. Rakety V2 za druhé světové války, typicky letěl na 90 km, takže lízali tu von Karmanovou hranici, která ještě neexistovala. Ale pokud se v rámci testu raketa V2 postavila a vystřelila kolmo vzhůru, tak dosáhla výšky přes 190 km. Bezpečně v kosmickém prostoru, podle všech definicí a všech hranic. Druhým způsobem té kosmické turistiky je orbitální let. Neletíte vysoko, ale snažíte se letět rychle. Dosáhnout té takzvané první kosmické rychlosti, když se dostanete na oběžnou dráhu, vlastně přecházíte do nekonečného volného pádu kolem naší planety. Samozřejmě, že ten orbitální let je mnohem technicky náročnější než let suborbitální. Neříkám, že suborbitální je jednoduchý. Vůbec. Jak se o tom přesvědčili mnozí, kdo to vyzkoušeli, kdo k tomu přičichli, a to se dnes bude bavit jenom o úspěšných projektech, vůbec není jednoduchý, ale ten orbitální to je zase úplně jiná liga, prosím. Absurdní je, já se ještě vrátím, jak jsem říkal, suborbitální let je jednodušší, orbitální je mnohem složitější. Absurdní je, že člověk by čekal, že kosmičtí turisté začali tady dřív na tu suborbitální jednodušší dráhu a pak postupem času i do vesmíru. Ne. Začalo to přesně naopak. Nejdřív kosmičtí turisté začali letat na oběžnou dráhu a až potom objevili ty skoky na suborbitální. A za vším stojí ten pán Eric Anderson, jehož jméno jste zřejmě velmi pravděpodobně nikdy neslyšeli. Člověk, který studoval technickou školu, když si nespomenu, kterou ve Spojených státech, ale jako 21-letý student v roce 1995 hledal nějakou příležitost. To byla divoká 90. léta, že nejenom u nás, prosím, teďka s odstupem času toho říkáme divoké 90. i ve Spojených státech, svět se měnil úplně zásadním způsobem. No o Rusku ani nemluvě, že v 90. letech Rusko-Sovětský svaz se rozpadal, dělali se úplně nové pořádky, no to byl divoký východ úplně. No a pan Anderson vymyslel zážitkovou turistiku do Ruska. Vymyslel, že zkusí udělat něco, co dosud před ním nikdo nedělal, a protože Rusové potřebovali na všech úrovních, včetně armády, peníze a americký dolar nesmrděl, tak dokázal přes několikero kontaktů nasmlouvat lety turistů ve stíhačkách MiG-25, MiG-29 a MiG-31. V roce 1995 založil firmu, chtěl nějaký vznosný název, Space Adventures, kosmická dobrodružství, vysvětlené vesmírné dobrodružství, vůbec neplánoval lety do vesmíru. Jenom to chtěl mít, aby to mělo nějaký vznešený název, protože ty stíhačky, když se dostanou na 20 km, ke 30 km,
Při několika násobě překonáte rychlost zvuku, najednou vidíte to zakřivení země, už zmizí modrá barva, vidíte černou oblohu, takže jako, to je takový pseudokosmický let, tohle to je v podstatě blahočení, je zase ošklivý slovo, ale přemluvil tenkrát pan Anderson na schůzce Explorers Clubu v New Yorku první tři zájemce. No to nebylo levné, ale nebylo to nějak drahé, $19,000 za let. Což jako luxusní plavba na nějaké vyhlídky, na nějaké výletní lodi je ve srovnatelné ceně. No ti tři nadšenci se vrátili především živí z Ruska, ale nadšení. Měli fotky, měli zážitek, prostě vemte si, to byly ještě před několika lety super tajný stroje, o kterých Američani nic nevěděli, snažili se získávat snímky ze špionážních satelitů, snažili se získávat informace od přeběhlíků a najednou si nějaký turista přijde, vy tam dneska přišekou knížku, podepíše to, sedne, dá si na hlavu helmu a vyletí se tímhle tím strojem podívat. V amerických stíhačkách jste to nemohli dělat. Během 10 let pan Anderson svezl přes 1000 zájemců tady těmi stíhačkami, to byl úžasný biznis. Protože ten se pochlubil tomu, no a hned si rozdávali jeho vizitky. No a protože Rusko, země divoká v 90. letech, na druhou divoká, tak bylo potřeba sem tam někoho podmáznout. No a pan Anderson takhle potřeboval koho si podmáznout v roce 1999 a v jedné firmě zadal studii za $100,000. To je taková forma úplatku, že když potřebujete někomu dát peníze a nechcete to udělat vyloženě v obálce někde do kapsy, tak si zadáte úplně zbytečnou studii. Takže on si zadal zbytečnou studii, kterou sám po letech prohlásil, že ji vůbec nepotřeboval, na turistické využití kosmických lodí Soyuz. O rok později s ním u stolu seděl muž, kterého jsme tady dnes již měli na začátku, Dennis Tito. Pan Anderson totiž, jeho biznis se úžasně rozjížděl a on potřeboval investory. On potřeboval investory na to, aby ho zafinancovali, aby mohl opravdu dělat to, co dělá v malém, tak aby to mohl rozjet ve velkém a ještě větším a ještě větším. No a seděl proti němu Dennis Tito. Dennis Tito, zkušený investor, v té době majetek asi $200 milionů, dnes přes miliarda. Vůbec to není žádné ořezávátko, tenhle ten pár, prosím, ke kosmonautice a vesmíru inkludoval od malička. V 60. letech, v době předpočítačové, pracoval v laboratoři tryskových pohonů v Pasadeně, kde bez těch počítačů, co známe dneska, bez těch vymožeností a znalostí a zkušeností, spolupracoval na výpočtech trajektorií meziplanetárních sond. I dnes je to alchymie. Tohle dělal jakožto vynikající matematik v 60. letech, leč záhy pochopil, že ve státních službách, co by úředník NASA v podstatě s tabulkovým platem, nemá šanci nalet do vesmíru a žít nějaký rozumný život. A tak založil investiční společnost, to, protože byl zdatný matematik, tak se mu dařilo, až usedl v roce 2000 v únoru ke spolu s panem Andersonem a vyslechl si jeho koncept Space Adventures. A pan Tito se tenkrát na konci k němu naklonil a říká, mladý muži, to, co děláte, je úžasná věc pro budoucnost. Já vám hrozně držím palce a ode mě neuvidíte ani dolar. Já totiž chci do vesmíru. Můžete mi nějak pomoct skrze vaše kontakty? Pan Anderson byl zaskočený, ale říkal si, tak jako je to neobvyklý požadavek a dnes si to prohlásil, že má otevřenou kapsu, že je to jeho životní sen a že o ceně nehodlá moc diskutovat. Což je zajímavá nabídka. Pan Anderson šel do Ruska přes zase ty kontakty, protože armáda, kosmonautika, ona to byla jedna ruka, jedna noha, se začal ptát, říkali, že jako v zásadě by to šlo, ale že je to nesmysl. Nikdy se na světě nenajde člověk, který bude ochotný za letenku do vesmíru zaplatit $10 milionů. To bylo tehdejší stanovisko. Nicméně, pan Tito byl neodbytný a přes pana Andersona se domluvili, a to je zase z rozhovoru s ním, teď nevykládám žádné stereotypy, nějaké pohádky, to je z rozhovoru s Dennisem Titem, nevykládám žádné pohádky, přijeli do hvězdného městečka a hned ráno začali jednat o možnostech. Sedli si ke stolu několik ruských generálů a na stole vodka za vodkou, jak to tak chodí. A Dennis Tito říkal svůj příběh, říkal své znalosti, zkušenosti, pan Anderson možnosti, Rusové taky říkali, co se dá udělat, nedá udělat. Po 3 hodinách intenzivního jednání
Gentleman nepije před polednem, že? Se jeden z generálů zvedl a říká, pane Tito, je čas na lékařskou prohlídku. On se vyděsil, jo, protože to čekal ledacos. Dovedli ho do místnosti, kde bylo rotační křeslo. Už jste to viděli v nějakých dokumentech z kosmonautiky. To je obyčejný kancelářský křeslo s elektromotorem, který se točí rychlostí 40 otáček za minutu. Takže asi jedna otáčka za 1,5 sekundy. Na to vás přikurtujou a teď vám říkají, co máte dělat. Zvedněte pravou ruku, otočte hlavu, zvedněte obě ruce, předkloňte se. A teď se to furt točí. No, i na střízli vám, myslím, problém. Nicméně, pak tyto to zvládl. Když to se sedl, tak ten generál mu podal pravici a říká, blahopřeji, právě jste složil přijímací zkoušky kosmonautů. V dubnu 2001 rok na to letěl do vesmíru. Prošel samozřejmě ještě výcvikem, odpovídajícím, adekvátním, musel ale překonat spoustu problémů. Jsem na řadku říkal, že byl skutečný pionýr, prosím, ten člověk je dneška nedoceněný. Musel vymyslet něco a svou buldoční snahou a prosadit něco, co předtím nebylo a o čem pochybovali i v Rusku. Museli přesvědčit, že to půjde, že to s ním půjde. Musel porazit americké byrokraty, protože NASA a Američané byli od začátku vehementně proti letu turisty neprofesionál na kosmickou stanici. Takže když pak přiletěl v dnu roku 2001 na mezinárodní kosmickou stanici, oni měli zákaz ho obejmout a jakkoliv se s ním stýkat. A byly tam prostě různý omezení, v podstatě nesměl navštívit americkou část stanice, on tak na to byl zárodek, že? A pokud by ji navštívil, tak pouze zase v doprovodu amerického astronauta a měl NASA vyhrožovat, že pošle fakturu na 40 000 dolarů za hodinu práce astronauta za průvodcovské služby. No, bylo potřeba prostě prorazit spoustu těch tzv. Skleněných stropů. Nicméně pan Tito se nakonec ukázal jako platný člen posádky. Dobře, nebyl to žádný vystudovaný pilot nebo vědec, ale on dělal takový ty práce, který se naučil, který, jak to říct, byli opičí, byli jednoduchý a astronauti profesionálové je moc nedělali rádi a naopak jim šetřili čas. Ohřívání jídla, uklízení, rajony, jo. To je dovolená, že? Miliardář. Dobře, ale on byl šťastný, on se prostě nezúčastnil se žádných experimentů, ale když zrovna nedělal rajony, tak si pouštěl hudbu, koukal z okýnka a byl šťastný jak blcha, že se mu splnil životní sen. Mimochodem, jenom tak mě teďka napadla právě ta otázka, která se často a ráda a s oblibou vrací. Mají tihleti neprofesionálové, amatéři, kteří vytáhnou prostě peníze a letí do vesmíru, mají vůbec těch kosmických lodí co dělat? Neobsazují místa vědcům, pilotům a tak dále a nedevalvují, nedegradují nám vesmír. Byl jsem na kongresu kosmonautů tuším 2013 v Německu a tam německý dvojnásobný kosmonaut Hans Schlegel vystoupil s krásnou přednáškou, kde obhajoval lety těch lidí. Čo by si říkal, profesionál bude proti ním brojit, když mu zabírají místa. Ne, on říkal jednu věc, uvědomte si, když letí do vesmíru kosmonaut, jakýkoliv, tak je to pečlivý, vybraný člověk. Přihlásí se, teď Evropská kosmická agentura má konkurs, přihlásilo se kolik 28 tisíc, řekněme 20 tisíc lidí. Vyberou kolik? 4 nebo 6? Ty supermany, zdraví supermany. Na nich pak dělají všechny biologické a lékařské pokusy. Jasně, dozvíme se strašně moc o obecném fungování lidského těla. Ale podívejte se třeba na ty Američany, co se prošli po měsíci. 12 bílých chlapů. Opravdu to byli typičtí představitelé americké populace. Dělali jste všechny, a to tež i dál, na kosmických stanicích a tak dále. Tohle nebyl typický Američan, co letí do vesmíru. To nebyl typický Rus. U nás Remek, taky Čechoslovák, prostě nebyl typický. Byl pečlivě vybraný, patřil k tomu nejzdravějšímu 1% populace. A tyhle lidé pak děláte pokusy. Co si dozvíte? No, něco se dozvíte. Dozvíte se spoustu věcí, ale když to řeknu hodně nadneseně, nedozvíte se mnohem víc o životě a fungování běžného člověka, když do vesmíru pošlete Homera Simpsona. No dozvíte, samozřejmě. No a tady tihleti turisté v úzovkách, pokud, a v poslední době to tak opravdu probíhá, prosím, když letěla mise Inspiration 4 letos v září, tak oni se podíleli na biologických a lékařských experimentech. To už byla normální posádka. To byli lidi, kteří ještě letos v únoru netušili, že poletí do vesmíru. Vžum a najednou seděli v raketě a neví, co se s nima děje, když to přeženu.
Dobře, tohle jsou prostě zástupci populace. Já říkám, zase vytlačit profesionály. Já si myslím, že tady je hezká jakási spolupráce. Proč by nemohli fungovat vedle sebe? Čili myslím si, že tyhle neprofesionálů v rozumné míře a rozumným způsobem navíc přitahují pozornost ke kosmonautice, kosmonautika tu popularizaci potřebuje, no a přináší do té kosmonautiky peníze, což taky potřebuje, že kolegové astronomové by mohli vykládat, kolik tisíc let astronomii financovala nenáviděná sestřička astronomie, že? A kolik nám ten Denis Tito zaplatil za svůj let do vesmíru? Byl tady dotaz před začátkem, kolik si vlastně máme nachystat, já jsem slíbil ceníky dneska, takže si je probereme postupně u různých dopravních prostředků. Obecně se uvádí, a to je prosím vás halus numero, které není pravdivé, že letenka do vesmíru ruské lodi Sojuz stojí 20 milionů dolarů. Denis Tito na rovinu řekl, že jeho ten výlet stál 12,5 milionů. Což, jako říká, on byl průkopník a Rusové nejdřív říkali, 10 milionů nikdo nezaplatí, pak asi byly nějaké více náklady, oni Rusové rychle zjistili, že se dají napočítat více náklady. Takže Denis Tito platil 12,5. Když rok po něm letěl Mark Shuttleworth, platil už 14 milionů dolarů. No a postupně ta cena rostla, protože zájemci přicházeli, byla spousta zájemců. Cena rostla a v roce 2016, když se uvolnilo jedno místo v lodi Soyuz, tak se tenkrát hovořilo, nakonec ta mise padla a nebyla realizována, ale hovořilo se o částce až 55 milionů dolarů. Denis Tito byl borec. Dokázal to dát za neuvěřitelně nízkou částku v rámci dnešní optikou. No jak jsem říkal, vrátil se z ráje a díky tomu, co předvedl, že se nechoval jak potrhlý turista, ale opravdu byl disciplinovaným členem posádky a vysoce hodnoceným ze všech možných hledisek, nejen z toho finančního, tak otevřel ty brány ostatní. Dovedete si představit, kdyby tam nahoře dělal neplechu a museli ho spoutat i z Olepo a prostě vezli ho domů v tomhletom stavu. Najednou se zjistilo, že i ten turista může být platným členem posádky. Samozřejmě, nebude nikdy řídit tu loď a tak dále, ale spoustu věcí odedře a rád. No, takže po něm následoval dalších 8 turistů, kteří si zaplatili 9 letenek, nebudu jmenovat všechny na lodích Soyuz, jenom některé, ty nejzajímavější, nebo ty zajímavé příběhy. Jedním z nich byl Charles Simony. Američan, ovšem pozor maďarského původu, on tekl z Maďarska, v Americe se seznámil s nějakým Billem Gatesem a pomohl založit firmu Microsoft. Takže nouzí netrpěl a když se mu tenhle v roce 2007 líbil, tak si hned zaplatil ještě jednu letenku. Čili to je jediný turista, který letěl dvakrát v ruské lodi Soyuz. A dokonce po přistání hovořil i o možnosti třetího letu, že byl naprosto nadšený. Mimochodem, cena. Ten první let říkal zhruba kolem těch 20 milionů dolarů, ale protože ta poptávka rostla, byl velký zájem o a málo míst, tak když letěl po druhé, už platil 35 milionů. No a chtěl letět i po třetí, jenže udělal takový přešlap, on se oženil. A pak za něho na tiskových konferencích začala odpovídat manželka. A bylo to zhruba ve stylu, už se narajzoval dost, doma bude. Takže dnes je to po třetí EE. Rachel Garriott, taky v roce 2008. Garriott, znalci kosmonautiky to jméno znají. Garriott vyrůstal v rodině, která byla vesmírem provoněná. Protože jeho tatínek byl americký astronaut, vybraný v roce 1965, který se připravoval v programu Apollo, letěl v roce 73 na stanici Skylab a v roce 83 letěl raketoplánem z první laboratoři Spacelab. To znamená kosmonaut druhé generace. Owen Garriott, Richard Garriott. Jablko nepadlo daleko od stromu, no a když jsme u toho jablka, tady máme obě dvě jablka vedle sebe, tady si jablko při sázení stromu, to je taková tradice na Baikonuru, když má startovat kosmonaut do vesmíru, tak předtím zasadí vždycky strom, takže tam alej kosmonautů. Tady máte oba dva Garrioty, starší pan Owen Garriott, bohužel již není mezi námi, loni neopředloni nás opustil, nicméně tady jsou oba dva i s vlastnoručními podpisy. No a další zajímavý turista byl Gaia Liberté, původně klaun. On opravdu začínal na rohu ulice,
jako šašek, jako komediant s kloboukem vybíral a vybral dost peněz na to, aby si pořídil malej cirkusový stav, větší cirkusový. Potom založil firmu Cirque du Soleil, sluneční cirkus známou, která má ústřední Las Vegas. Občas jezdí, má různé ansábly, jezdí po celém světě ty jeho cirkusy, nebo jezdili, on to včas prodal tu firmu, takže měl asi $1.5 billion. No a zorganizoval takovou kosmickou misi, sám sebe označoval za prvního klauna ve vesmíru. To není pomluva, já mám od něho doma dopis, sbírám podpisy kosmonauta, na tom dopisu je podepsaný Gaia Liberté, první klaun ve vesmíru. Však to taky na kosmické stanici podle toho vypadalo. Dalších vlastně téměř 12 let turisté z ruských lodí Sojuz zmizeli. Přestali lát raketoplány, americké komerční lodě nenastoupily tak rychle, jak si všichni mysleli. No a tak v Sojuzech místo nebylo, všechny místa v Sojuzech vykoupili západní spojenci, kteří potřebovali posílat své lidi na mezinárodní kosmickou stanici. Evropa, Japonsko, Kanada, Spojené státy a další. Až teď se najednou v Sojuzech otevírá místo. Navíc Rusové ty peníze potřebují. Jednak jim skončily platby od Spojených států právě za těch západních astronautů. A to byly platby, které dělaly až čtvrtinu financování ruské kosmonautiky. Tak najednou si vemte, že vám říznou čtvrtinu peněz, baj oko. A druhá věc, letos v září bylo oznámeno, že rozpočet Roskosmosu se redukuje o 16%. To je další darda. Takže ty kosmické sojuzy, ty turistické sojuzy budou a Rusové dokonce připravili speciální sojuz, který může ovládat křičná posádka, ale bude stačit jeden profesionál, aby mohli vozit dva turisty najednou dokonce. Turistů není nikdy dost, dolarů taky ne. Takže letos 8. prosince se turisté na sojuzy vrátí a to pozor, poletí dokonce dva turisté na krátkou návštěvu kosmické stanice. Oba dva z Japonska. Yusaku Maezawa a Yozo Hirano. Yusaku Maezawa, japonský miliardář, trošku blázen, ale to je jedno. A sebou si bere Yozo Hirana, svého osobního asistenta a fotografa. No tak co se divíte? I ti boháči chcou mít hezký fotky z dovolené. Yusaku Maezawa je prosím jeden ze spoluinvestorů společnosti SpaceX. Slyšeli jste? No slyšeli, samozřejmě. Elon Musk. A kromě dalších věcí si zaplatil oblet měsíce, dostávám se na úplně jiný level v kosmické turistice, lodí Starship, zatím je to plánováno 2023, všichni se zasmějeme, budeme rádi, když to bude v téhle dekádě, řekněme, ale má už zaplacený výlet lodí Starship kolem měsíce, kde poletí jeden až dva profesionální astronauti a 8 umělců z celého světa. Nejdřív chtěl opravdu vybírat pouze mezi umělci, ale pak si řekl, že vlastně každý člověk je svým způsobem umělec. Takže udělal celosvětový konkurs, no a v letošním roce probíhá ten konkurs. Kdokoliv z nás se mohl zapojit a přihlásit se tady do té výsledky, jsem zvědavý, co tam poletí za partičku. V tuhle chvíli samozřejmě můj koníček, který mám tak rád sbírání podpisů, končí. Protože tady tohle asi už nikdy dám dohromady a jenom odbočím na vteřinku, vsázím boty, že do tří let poletí do vesmíru posádka, která si nebude přát zveřejnit svoje jméno. Prostě poletí nějaká turistická výprava a aby nepoutali na sebe mediální pozornost, tak někdo, tatík saudsko-arabský nebo ruský oligarcha, zaplatí svým dětem výlet do vesmíru, ale posádka si nebude přát zveřejnit svou identitu. V tu chvíli sbírání podpisů samozřejmě skončilo. Je to škoda na jedné straně, na druhé straně bylo to nádherných prvních 60 let objevené. No a starší všichni znáte, nepochybně chodíte na přednášky Dušana Majera, který je velký příznivcem tohoto projektu, i tady určitě byla nebo bude opakovaně, projekt postupuje vpřed. Vlastně tohle je ze zkoušek druhého stupně toho systému. Letos 6. srpna byla raketa Starship, celá ta sestava umístěna i s prvním stupněm. Heavy se teď třeba, super Heavy se pořád jmenuje. Já myslím, že to každou chvíli jmenuje jinak, děkuju. Byla umístěna startovací rampu, startovací plošinu v Boca Chica u Brownsville v Texasu, čímž vznikl kolos vysokých 120 metrů, tohle až poletí. No a Elon Musk slibuje, že vyrobí tisíce takovýchhle obrů a každý poletí několikrát denně.
To je prostě, to je zase úplně jiná přednáška, úplně jiný svět, který nastane. Aktuální termín startu zkušební, kde se nepočítá s úspěchem, počítá se s havárií, prosím. A vyrábí 4 takovýhle zkušební sestavy, které vůbec nemají přistát, až od 5. seba přistát a tak dále. To nebudeme rozebírat, tak je plánovaný na březen příštího roku. No a tisíce takovýchhle sraníček. Co kdybychom to použili k dopravě mezikontinentální? Jakékoliv místo na světě, Jihlavu a Los Angeles, Jihlavu a Tokio, Jihlavu a Sydney, spojíte letem, který bude trvat 40 minut. Žádných 8, 10, 12, 20 hodin v letadle, přestupy a podobně. Sednete do rakety, kousíček za Jihlavou, odletíte, no a prý to bude za cenu, protože na palubu můžete vzít, říká se 100 až 200 pasažérů, že to bude opravdu za cenu srovnatelnou s letenkou v ekonomické třídě. No a pokud poletíte samozřejmě do Los Angeles z Jihlavy, pokud to nebude jenom Praha, zkoušíte jenom 20 km, tak po cestě překonáte Karmárovou hranici, že? A jako takový bonus navíc bude to, že se staráte o přistání astronauty. Tohle je fanouškovská jenom animace, nic oficiálního, prosím, ale pro představu, jak by se tam ti lidi třeba mohli poskládat na několik pater nad sebe. Opravdu, ty plány jsou šílené. Uvidíme, co z toho bude pravda, ale proč bychom nemohli snít, že? Zpět k ruským lodím Sojuz, od těch šíleností, tady jsou přece jenom napumpovaní trošičku víc a skromněji. Rusové chystají letos let turistického Sojuzu, další turistické Sojuzy chystají na roky 2023 a 2024. To bude opravdu čistě turistické výpravy, to jsem vždycky dva turisté, je profesionál. A dokonce na rok 2023 jednají o takové perličce. Jednají o tom, že jeden z turistů si v průběhu letu oblékne skafandr a vystoupí do otevřeného prostoru na 90 minut, na krátký výstup, za což si připlatí takový fakultativní výlet, že? Si připlatí 15 milionů dolarů. Ale zase má zážitek a bude první, kdo něco podobného absolvuje. To byla ruská strana. No a Američané mají kosmické lodě Crew Dragon. Elon Musk, který vytvořil celou jejich flotilu, 4 kusy, k tomu se hned dostaneme, a který má neméně smělé plány s různými turistickými lety. Elon Musk, který zdemokratizoval vesmír, otevřel ho vlastně pro někoho. Takže letos v únoru byla poněkud překvapivě, bez jakéhokoliv většího nebo vůbec žádného předchozího varování, oznámila mise Inspiration 4. Za ní stál americký miliardář Isaac Mann, zakladatel společnosti Shift 4 Payments, kterou neznáte, ale velmi pravděpodobně používáte. Společnosti, která zpracovává internetové bankovní transakce, když někdo něco koupí na internetu, tak aby proběhla správně bankovní transakce. No a tenhle ten pán, kromě téhleté společnosti, má ještě jednu vlastní firmu Draken International, nebo možná už nevlastní, nevím, ale založili. To je největší firma na světě, která soukromá největší provozovatel tryskových letadel, která zajišťuje třeba výcvikové služby pro americkou armádu, pro americké letectvo. No a ta česká vlajčka to není náhodou. On totiž se mnohokrát, a nejenom v rozhovoru s českými médií, on jezdí běžně často do České republiky, nechal slyšet, že nejlepší, nejúžasnější letadlo na světě je L-159 Alka. Na to nedá dopustit jeho osobní, jeho oblíbené letadlo. Tady vidíte flotilu letounu Draken International právě stvořenou Alkami. No a když už jsme u toho české průmyslové stopy v kosmonautice a víc kosmonautů, prosím, i ruští kosmonauti do dneška létají na L-39 na Albatrosech a na nich se cvičí. Kosmonaut Training Center, výcvikové středisko kosmonautů Ruské federace, Albatros. Zpět k misi Inspiration 4. Je to na samostatnou přednášku, zjednoduším to, zkrátím to. Vybral vlastně 3, dalo by se říct, z klobouku vytáhl 3 náhodné Američany. Že ti lidé ještě letos v únoru netušili, že poletí do vesmíru, se myslel zcela vážně. Byla to mise, která měla získat 200 milionů dolarů pro nemocnici St. Jude's Hospital, což je nemocnice, která léčí děti s onkologickými onemocněními. No a on už tenkrát oznámil, že vezme někoho z téhle nemocnice sebou, vezme někoho ze svých obchodních partnerů a vezme sebou vítěze loterie. Prodával losy, opravdu tahal z klobouku, to nebylo předané. Takže z klobouku vytáhl člověka, jehož jméno neznáme. Člověka, kterému Isaac Mann zavolal a říkal, blahopřeji, kvůli se mu v raketě, a on říkal, že nemůže. Nevíme proč, zdravotní důvody, obava, stáří, to je jedno. A ten neznámý dobrodinec říkal, ale já mám kamaráda, který by s váma letěl.
To je dobrý být takový kamarád. Jmenuje se Chris Sebrisky a je to bývalý raketový inženýr, člověk, který se o kosmonautiku zajímá celý život, tak mi na něho dejte číslo, já ho zkusím zavolat. Ano, zvedl to a řekl, že teda jo, jako nedovedu si představit, že mám takovýhle telefonát, jo, první věc, sam, člověka samozřejmě napadne, že je to nějaká v uvozovkách skrytá kamera nebo něco podobného. Hovili Arsenosova, která letěla za nemocnici St. Jude's Hospital, ve věku 29 let, teď se stala nejmladší Američankou ve vesmíru, co by desetiletá porazila rakovinu kostí. Od té doby, jednak je dneska zdravotnící v této nemocnici, ale od té doby má v levé stehní kosti titanovou výstuž a jedno z kolen má umělé, čili je to první kosmonaut, co letěl do vesmíru s protézou. Sajen Proctorová je americká zase obchodní partnerka, nebo jedna ze 200, zástupní jedné ze 200 firm, které spolupracují s Jeremym Isaacmanem, a on oslovil tyhle obchodní partnery a v podstatě jim řekl, kdo mě napíše nejlepší esej o vesmíru, uletí se mnou. Takže těch způsobů bylo spousta, nech se dostat nahoru. Sajen, ale zase není to žádná jenom dobrá literátka, to bych ji nebral, je to i civilní pilotka. A především v roce 2009 se málem Ophos dostal do oddílu NASA. Skončila ve finále při výběru astronautů v roce 2009. A ono dostat se do toho finále z několika desítek tisíc, skončit opravdu u bran Houstonu, to taky není špatný. Takže rozhodně to nebyl někdo, kdo by vesmíru vůbec nerozuměl. No jak jsem říkal, posádka pak prošla výcvikem půlročním, takový trošku jiný, trošku zvláštní. Samozřejmě v letadle se letá běžně na parabolických letech, ale Jared Isaacman je třeba vzal sebou na lyže, do hor, do Vánice, normálně do stanu. Prostě takový neúplně obvyklý věci, aby se ta farta zžila. No a samozřejmě Alky, jeho zamilovaný letadílka, tak je vzal i do letadílek své společnosti Draken International. Tady vidíte naše Alky, legendární rampa 39A, ze které startovali. Rampa, ze které startoval třeba historické Apollo 11. První raketoplán, poslední raketoplán. Dnes tam startují astronauti Lunar Dragon, no a naše české letouny se vesele prohání nad ním. Protože mise Inspiration 4 nemířila k mezinárodní kosmické stanici jako většina letů, ale byla to vlastně mise nikam, do vesmíru, na kosmickou, na oběžnou dráhu, tak místo stykovacího uzlu, který se připojuje ke kosmické stanici, tam měla průhlednou kupuli, nádhernou vyhlídku, nejúžasnější vyhlídku, ze které astronauti mohli obdivovat krásy naší planety. A nejenom to. Tady nahoře ve špici kosmické lodi Dragon je toaleta. Takže když si někomu chtěl na záchod, tak se šel do kopule, zatáhl si záclonu a měl záchod s nejúžasnější vyhlídkou na světě. Start 15. září letošního roku, třídenní pobyt v té na jedné straně těsné, na druhé straně prostorné kabince kosmické lodi. Užívali si astronauti. Užívali si i toho, že se stali astronauty, že vůbec netušili, že se něco takového může v životě potkat. No a zase otevřeli další dveře do vesmíru, protože to máte jako toho Tita. Kdyby tahle mise nevyšla, tak samozřejmě byl to jenom soukromý let, neletěl nikam a mohli si dovolit nějaké průšvihy, ale na druhé straně zabouchly by dveře dalším lidem. Takhle otevřeli dveře do kořán. Takže já si myslím, že to, že se dostal na titulní stránku časopisu Time, přestože to byli de facto turisté, splatili za svůj let 3 dny, které můžou změnit lidstvo. Ano, myslím si, že tentokrát se otevřela se nová, úplně nová kapitola kosmických letů. No, jenom taková malá poznámka k ekonomice. Kolik asi tak stojí loď Crew Dragon? Slíbil jsem vám ceníky. Takže, co víme, nebudu dělat dobrý rozbor, prosím, to je na další dobu a přechovuji možnosti téhle přednášky, zjednoduším to. Ze společnosti SpaceX víme, že nová raketa Falcon 9, včetně testování, natankování, od vypuštění přípravy na start operací, nová stojí 28 milionů dolarů. Což je zase řádově 10x méně než srovnatelná raketa u konkurence. Repasovaný Falcon 9, to znamená ten, u jehož první stupeň se vrátil, druhý stupeň zaniká, ten se musí pokaždé vyrobit znovu. Ale důležitý je první stupeň, prosím, co je nejdražší na té raketě? Motory, tady jich je 9 a ve druhém stupni jenom jeden. Takže jeden zahazujete a 9 se vám vrací. To je klíčové.
Tak let repasovaného Falconu vyjde na zhruba 15 milionů dolarů a méně. To je za hubičku. Kosmická loď Crew Dragon, tam ty ceníky ceny nevíme. Víme, že celá mise se pro NASA prodává za 130 až 180 milionů dolarů řádově, řekněme. Ale pokud použijete repasovaný Dragon, tak ta loď už vlastně byla jednou zaplacena. Musíte provést nějakou údržbu, která bude náročná. Můj soukromý odhad je, že to může být dvakrát tak drahé, jak v případě toho Falconu 9. Tam už je teda sériová výroba, takže řekněme třeba těch 30 milionů dolarů. Vůbec bych se nedělil, kdyby to bylo i levnější. To znamená, že ta výroba, kdy použijete, nebo ten let, kdy použijete repasovaný první stupeň a již jednou použitou loď, zase u ní musíte vyrobit ten, tu servisní sekci, ten tránk, ale dobře, to je zanedbatelná částka, tady je to rozpočtek, tak se můžete naprosto bezpečně vejít pod 50 milionů dolarů. Vůbec bych se nedělal, kdyby pod 40 nebo méně. To znamená, že jedno to místo může mít reálně cenu kolem 10 milionů dolarů, zase plus, minus, jestli je to 8 nebo 12, to už je jedno. Za kolik to Elon Musk prodává je druhá věc. Samozřejmě, to je v pořádku, prostě je poptávka, je to trh, tak nech to prodá. Dobře, ta částka třeba pro nás zní hruzostrašně, ale zase tam se nakupují i jiné služby, prosím. Tam se nenakupuje jenom ta letenka, takže ono se to strašně špatně srovnává. Já vím, že to každý vždycky strašně rád srovnává nosné rakety, cena za kilo, to je horší, to je lepší, není to tak, prosím. No ale tím chci jenom říct, že kdyby Elon Musk byl velkorysý neměl žádnou marži, tak si myslím, že by klidně ty letenky po 10 milionů mohlo prodávat. No a on, jak už jsem říkal, má flotilu, nebo bude mít flotilu 4 lodí. Endeavour, Resilience, Endurance poletí teď poprvé v říjnu a příští rok v dubnu poletí loď, kterýž název ještě neznáme. Tahle ta flotila 4 lodí by měla být schopná létat nejméně 6 misí za rok, 1 až 2 pro NASA a 4 až 5 z turisty platící. Zájemců dle prohlášení společnosti SpaceX je velmi, velmi, velmi mnoho. Takže i z toho důvodu není důvod to prodávat po 10 milionů dolarů za letenku, za sedadlo. Takže uvidíme, na jakou hodnotu se dostaneme. No a firma i uvedla, že je připravená však přivyrobit další lodě a že by ráda teď ta doba recyklace jedné lodi mezi jednotlivými starty, protože ty lodi jsou vícenásobně použitelné, je asi půl roku, chtěli by se dostat na 2 měsíce. Pak by těch letů bylo samozřejmě více a více a více. Nejbližší turistická výprava lodi Crew Dragon, která ovšem zamíří na Mezinárodní kosmickou stanici, poletí 21. února příštího roku, bude to mise Axiom 1. Firma Axiom totiž chystá soukromou kosmickou stanici. Podobně jako NASA převedla vlastně na bedra soukromníků dopravu nákladu na Mezinárodní kosmickou stanici a nyní i dopravu astronautů, tak chce začít do budoucna využívat soukromou kosmickou stanici. Nekupovala by hardware, železo, ale kupovala by stanici jako službu. Potřebuju tam poslat astronauty, zaplatím si, potřebuju tam poslat vědecké experimenty, zaplatím si, potřebuju třeba jenom obsluhu experimentu, zaplatím si něco jiného. Tohle to je budoucnost. Na konci 20. let, do 10 let, ta stanice soukromá bude ve vesmíru a měla by být, zase nikdo to oficiálně řekne, nejlépe na to má našla, proto právě firma Axiom. No a aby získala zkušenosti s provozem, tak chtěla zakoupit, nebo zakoupila několik lodí Dragon, Crew Dragon, ze kterých navštíví Mezinárodní kosmickou stanici. No aby vydělala spolu s Elonem Muskem nějakou korunku nebo dolárek, tak nabídla místa v těch lodích komukoliv. Primárně smyslem bylo, aby se přihlásili třeba výzkumníci z různých zemí, aby si třeba Evropská kosmická agentura zaplatila letenky, nezaplatila. No ale zaplatil si Mark Petty, kanadský investor do technologických společností, Larry Kondr, americký developer, americký investor do nemovitostí a Ethan Stebe, izraelský finančník a obchodník se zbraněmi. Proč jsem vynechal toho prvního pána? Protože to je profesionál. Mike Lopez Alegria je bývalý astronaut NASA, který vede tu posádku, takže vlastně s tím se zjednoduší všechno. Prostě máte profíka, který ve vesmíru několikrát byl, který tu kosmickou stanici zná jak svoje boty, protože byl ve vesmíru 4x. 3x z toho navštívil Mezinárodní kosmickou stanici a jednou byl dokonce půl roku jejím velitelem. Takže rozhodně je to člověk, který zkušenosti má.
V roce 2000, kdysi, nevím, v té roce 14 bez záruky odešel od NASA, v roce 2017 nastoupil do firmy Axiom a tehdy se o kosmických lodích, letech lodí Crew Dragon vůbec neuvažovalo. On tam nastoupil na nějakou manažerskou pozici, no a když firma vymyslela, že by mohla nakoupit ty lodi Dragon a přeprodávat je, aby si naučila provoz pro svou budoucí kosmickou stanici, tak kdo byl ve firmě se zkušenostmi s létání do vesmíru? No ty pojď sem, poletíš. Nejdřív nechtěl, říkal, že už pověsil skafandr na dřevík. Pak se mu to nějak rozleželo a kývl na to, že poletí na svoji pátou kosmickou misi. V příští roce má taky údajně, no to jsou je spousta otazníků, jeden let lodi Crew Dragon rezervovaný firma, již jméno jsme tady již slyšeli, Space Adventures. Ta firma, která zorganizovala všechny lety ruských turistů v ruských lodích, Denis, Tito a všichni ostatní letěli přes Space Adventures. Zase nemají letět na kosmickou stanici, ale jenom kroužit několik dní kolem Země, taková obdoba Inspiration 4. Firma Axiom původně plánovala, že by jednou za rok nakoupila loď Crew Dragon, ale zájem je obrovský, takže teď chystá dvě výpravy každý rok. Už příští rok na podzim letí na Mezinárodní kosmickou stanici další Crew Dragon na misi Axiom 2, velitel, opět profesionál Peggy Ritsonová, další astronaut vlastně v řadách společnosti Axiom. Ten název společnosti, pamatujte, založili totiž bývalí manažeři, kteří se podíleli na programu Mezinárodní kosmické stanice, takže to není žádná parta dobrodruhů z garáže. My si uděláme kosmickou stanici, my se máme, ale lidi, kteří přesně rozumí, co ten program potřebuje, vyžaduje, kde má silné, slabé stránky. No a ti nabrali samozřejmě několik bývalých astronautů, co by spokojených uživatelů kosmické stanice. Peggy Ritsonová byla na kosmické stanici, já byl kosmické stanici třikrát tam půl roku pracovala, má nalétáno rok a půl ve vesmíru. A byla její velitelkou. Pilotem bude závodník, cyklista, milionář americký John Schaffner. Třetím členem, zatím se o tom hovoří, nebyl jmenován, by měl být vítěz reality show ve Spojených státech. Jo, to je doba, kdy být astronautem ještě něco znamenalo, že? A čtvrtý místo, a nad tím se vznáší otazník a nebudu to i rozebírat dopodrobna. Čtvrté místo bylo vybartrováno nějakým záhadným způsobem s ruskou kosmickou agenturou, s Roskosmosem. Teď je od dubna na Mezinárodní kosmické stanici americký astronaut Mark Van de Hey. Za jeho let NASA neplatila. Jeho tohletu místenku, kterou on využil, získala společnost Axiom. A tahle ta společnost jí obratem dala, nebo prodala, nebo vybartrovala, tam není jasný, co se tam děje přesně, dala NASA, takže NASA má díky tomu svého zástupce na Mezinárodní kosmické stanici. A Axiom teď dluží Rusům jedno místo. A hovoří se buď, že to bude té lodi Axiom 2, anebo že to dokonce z NASA bylo vybartrováno v roce 2023 nebo 2024 za půlroční pobyt, aby to bylo adekvátní, komerčního astronauta na Mezinárodní kosmické stanici. Jestli to bude turista, nebo jestli si třeba Spojené arabské emiráty zaplatí, protože mají oddíl kosmonautů, pobyt svého člověka na půl roku, těžko spekulovat, ale to jedno místo by tady být mohlo. Protože ten zájem o lety na Mezinárodní kosmickou stanici je obrovský, opravdu najednou začal být šíleně velký, každý chtěl být na kosmické stanici, ale to hrozně narušuje její provoznost. Zase jednoduchý kupecký počty. Neberte mě za slovo, ale provoz stanice nebo celá stanice ročně stojí jednotlivé členské země asi 4 miliardy dolarů plus minus autobus. Z těchto 4 miliard dolarů, pokud to podělíte počtem dní, vám vychází, že denně stojí provoz stanice 11 miliard dolarů. No a teď si představte, že vám tam co chvíli strhne parta turistů z fotoaparáty. A nejde jenom o ty turisty. Vemte si, když přiletá kosmická loď s turisty, tak vy musíte vlastně přerušit vědecký program, změnit orientaci stanice, provést manévry, zajišťovat podporu, oni tam přiletí, vy musíte se jim věnovat nějakým způsobem, minimálně tím, že se musíte uskromnit a tak dále. Takže ono to není jednoduché a NASA se vyděsila. A tak dala pravidlo, že budou maximálně dvě návštěvnické lodě připuštěné k Mezinárodní kosmické stanici do budoucna. Že jako podporuje, jaký je to pokrok od doby Denise Tita. Ani se ho nedotýkejte před 20 lety. A najednou tady máme co? Máme tady ceník. Takže paušálně za turistickou misi se zaplatí takový ten přístavní poplatek
4,85 milionů dolarů. Teď pozor, 5 milionů dolarů je, a to se v tomhle tom rozlišují i, nebo odlišují a nezhodnou i zdroje NASA. Někdo tvrdí, že je to za každého kosmonauta zvlášť, potom ještě nějaká vstupenka, a někdo tvrdí, že je to jenom za přípravu té mise, takže paušál by byl vlastně 10, nevím. To, až poletíte zjistit, zjistěte si to, dejte si na to pozor hlavně. Krom toho, ještě navíc, platíte 11 250 dolarů za osobu a den za fungování systému zajištění životních podmínek a používání toalety. Další 22 500 dolarů za osobu a den za vzduch a další zásoby. No a pak jsou tam nějaké drobné poplatky za skladování věcí, energii, využívání dat a tak dále. Čili NASA pochopila zase, je to pod náklady kosmické stanice, ale turisté už jsou konečně vítáni. Tím vystává otázka, jestli by nestáhlo udělat ve vesmíru nějaký hotel. Jaký hotel, kdyby se neplatili takovéhle poplatky, nemusel by být tak velkolepý jako hotel pana Hiltona, že v těch 60. letech, ale nějaká kosmická stanice, která by sloužila vyloženě komerčním účelům. Ano, to bude ten axiom, ještě před několik lety to plánovala firma Beagle Airspace, která chtěla vytvářet konstrukce z nafukovacích modulů. Prosím, když hovoříme o nafukovacích modulech, o to hezní hrůzo strašně, že je to nafukovací modul, nepředstavujte si, že je to nějaký velký pouťový balónek. Ta stěna toho nafukovacího modulu je silná 8 až 10 cm. To je prostě pořádná nafukovačka, to má nějakou váhu. No a jeden z těch nafukovacích modulů firma Beagle Airspace dokonce nachystala, vypustila, připojila a provozuje, provozovala u Mezinárodní kosmické stanice. On je tady špatně vidět, tak si ho přiblížíme. Tady ho máme, kluka. Takže dokonce jde o odzkoušenou technologii, nicméně firma Beagle Airspace se nachází ve stádiu klinické smrti, pokud je známo, v loňském roce propustila do posledního vše, prakticky všechny zaměstnance, možná tam nějaký lidech zůstal, což není dobré, protože ve chvíli, kdy budete chtít, kdyby teoreticky někdy chtěla obnovit svůj provoz, tak vlastně přišla o všechny zkušený lidi a o veškerý know-how. Ne všechno je v papírek, ne všechno je na papírek. Spousta věcí se nosí v hlavách, ve zkušenostech, v praktických znalostech. Znáte to sami z různých zaměstnání, z různých životních situací. Nicméně bude tu firma, nebo je tu firma Axiom, která chystá právě tu komerční kosmickou stanici a začne, protože už se spolupracuje co by s hlavním budoucím zákazníkem NASA, už se spolupracuje s NASA. Takže začne vypuštěním prvního, druhého modulu k Mezinárodní kosmické stanici, až těch modulů bude několik. Tady se podívejme na postupné budování, tady je to připojené ke kosmické stanici, pro větší přehlednost není nakreslena. V roce 24 první modul, 25 druhý modul, 26 rozšíření třetí, 27 vlastní energetický systém klíčové a 28 by se stanice už měla oddělit. Vlastně to bude takový porod průběžný. Nejprve veškeré služby bude řešit Mezinárodní kosmická stanice a postupně se stanice Axiom bude osamostatňovat a jednoho dne vyletí z rodného hnízda. Takže to je ten plán do budoucna vlastně vzniku komerční stanice. No a samozřejmě v tu chvíli je jasné, že právě tohle by mohl být onen kosmický hotel, kdy ty pravidla budou volnější. Určitě tam budou nějaké poplatky. Ale bude to zase součástí toho komerčního modelu, už se to na to nastaví, už se to na to nachystá, takže tohle je budoucnost. Tím jsme si prošli lety na oběžnou dráhu a teď se vrátíme k těm suborbitálním, těm jednodušším. No, jednodušším. Když společnost Scale Composite získala v roce 2004 cenu Ansari X Prize 10 milionů dolarů, tak tehdy se rozhodla prodat, nebo po vzájemné dohodě, prodala veškeré know-how, technologie, hangáry, všechno z toho kosmického raketoplánu Spaceship One nově založené společnosti Virgin Galactic britského miliardáře Richarda Bransona. A Branson v březnu 2005, když tenhle nákup oznamoval, říkal, v březnu 2005, do 18 měsíců létáme s turisty komerčními, máme zkušební program za sebou, ale do 18 měsíců létáme s platícími zákazníky. Uplynulo téměř 18 let a zatím neletěl ani jeden platící zákazník. Někdy to označováno jako bílý slon Richarda Bransona, narazili na spoustu problémů. To vypadá strašně jednoduše, totiž vezmete letadlo, dáte tam druhý, navíc to bylo odzkoušení. Dáte tam druhý letadlo, dozadu dáte raketový motor, že?
pak to ve výšce zhodíte v 15 kilometrech, zmáčknete červený tlačítko, zapnete raketový motor a letíte, co je na tom těžkýho. No, nebudu to rozebírat všechno, je to mimo možností téhle přednášky, každopádně technické problémy vedly k tomu, že původně Richard se sliboval 140 km, přátelé, poletíte do 140 km, stav bez tíže 7 minut. To si užijete. Pak se to smrzklo do těch 100 km, 100 km vám stačí, prosím, no, to vám stačí, 3-4 minuty ve stavu bez tíže, i tak toho budete mít plný brýle. A teď je rád, když se horko těžko vyškrátí na 80 km. Jak se ta jeho hranice kosmického prostoru posouvala, že? Z bezpečné vzdálenosti 140, tak aspoň těch 100, bez problémů Kármanova hranice. A pak zjistil, že vlastně se dá počítat i z 80 km. Byla tam dokonce i smrtelná nehoda v říjnu 2014, nebyl to jediný smrťák tady v programu téhleté firmy. Další lidé umírali při zkušení testu motoru, byli to zaměstnanci firmy, byli zvědaví, šli do nebezpečné vzdálenosti při testu motoru. Takže sice je přímo nezabila ta technika, oni tam neměli co dělat, ale dobře, byly tam další smrťáky. Ta cesta Virgin Galactic do vesmíru je opravdu levována než neúplně šťastnými událostmi a to nebudu mluvit o všech možných třeba mimořádných situacích. Každopádně letos 11. července osedl do toho raketoplánu Spaceship Two Richard Branson se svou ekipou. Teoreticky tam může letět 8 lidí, 2 piloti a 6 pasažérů. Na ten zkušený let si tam sedli jenom 4 pasažéři. Prosím, nebyl to ani první let tohohle raketoplánu na suborbitální dráhu a dokonce to nebyl ani první let s pasažérem. To je právě zvláštní, jak kolem toho byl prostě humbuk, protože Richard Branson na palubě, že samozřejmě. Ale že už předtím, v loňském roce, letěla Beth Mosesová jako pasažérka v té kabině, takže letěl ten stroj už letěl s pasažérem, není to platící pasažér, prosím, stále si stojím za tím, co jsem říkal, neletěl platící turista. Jsou to všechno zaměstnanci společnosti Virgin Galactic, vlastně pokusní králíci, obrazně řečeno. No ale přesto tady ten závod miliardářů v úzovkách Richard Branson vyhrál. Richard Branson měl v plánu letět až letos na podzim, když Jeff Bezos oznámil, že poletí 20. července, tak Branson okamžitě zorganizoval narychlo tuhletu výpravu, kdy měla letět úplně jiná sestava, najednou zjistil, že vlastně on je na řadě a že má letět, takže se to povedlo. Let byl dramatický, došlo tam k porušení předpisů vydaných tady pro tenhle let. Došlo k tomu, že ten raketoplán opustil bezpečnou letovou zónu, nějaký vyhrazený sektor, on se vymknul, lehce se vymknul kontrole a opustil tu bezpečnou zónu. Nepřerušili činnost motoru, přestože dle bezpečnostních předpisů měli a měli zahájit nouzový návrat, ale o to prvenství jim moc šlo porazit Jeffa Bezose. Však taky měli zákaz letů, vyšetřovali americký federální letecký úřad. No a přestože na letošní říjen na tento měsíc avizovali druhý let s pasažery na palubě, tak ho nejprve odložili a pak ho odložili až na podzim příštího roku. Oni plánovali po tom letu v říjnu, že provedou 8měsíční odstávku celého systému a provedou generálku raketoplánu a všechny kontroly, aby se nachystali na pravidelný komerční provoz. A tu generálku v tichosti předsunuli, takže ten další let si počítá až na podzim příštího roku. Přes překážky ke hvězdám. V roce 2000, 2 roky před Elonem Muskem, založil Jeff Bezos, nejbohatší člověk světa svého času, a zakladal Amazonu společnost Blue Origin, do které začal sypat hrozné peníze. A to jí paradoxně strašně uškodilo. Ta společnost měla a má úžasný záběr. Jenomže jí chybí taková trošku pokora Elona Muska, nevím, někdo na něho může mít trošku jiný názor, ale podívejte se, on začal od malé rakety. Učil se, testoval a i u tého projektu Starship on říká, není těžký postavit raketu. Není těžký postavit obrovskou raketu, já vám ji postavím. Postavím prototyp a vyletím s ní do vesmíru. Problém je v tom, jak udělat tuhletu věc tak, aby se dal dělat sériově. Abyste pak vzali dělníky, ty z Detroitu, co tam montují Fordy, aby si stoupili na běžící pás a start a dělali vám jednu raketu za druhou. Pokud se potřebujete dostat na nízkou cenu, tak nemůže každou raketu stavět parta nejlepších specialistů z Massachusetts Institute of Technology. Že? To nezaplatíte, nesežijte, především ty lidi nemáte. I kdybyste zaplatili,
Tak ji nemáte. No a Blue Origin jednou s hrůzou začala zjišťovat, že tady na tohle to dojíždí, protože sice si mohli dovolit prakticky cokoliv, ale ta technika, kterou vyvíjeli, je neskutečně drahá. Je krásná na kusy, ale na to, abyste snížili cenu dopravy do vesmíru, abyste dosáhli těchto cílů, tak na to je krajně nevhodná. Blue Origin měl obrovský záběr. Jeff Bezos to rozdělil na několika frontách. Zase Elon Musk to má promyšlený jak šachista. To je neskutečný, já v tomhle to obdivuju, můžeme na něho mít jakýkoliv názor, ale když něco oznámí, tak za dva roky vlastně zjistíte, že ta věc, kterou před dvěma rokama oznámil, tak měla mnohem hlubší kořeny a promítá se úplně do jiného programu za další tři roky. Jeff Bezos otevřel peněženku a sypal $500 billion ročně do své firmy kosmické. Bez hladu skladu, vyvíjelo se, stavělo se, takže svého času vyvíjel celou flotilu různých raketových motorů na různé pohodlátky. To je sebevražda ekonomická. Elon Musk, Falcon 9. Nebo Falcon Heavy, první i druhý stupeň, jedna pohonná látka, jeden motor. Teď u staršího přechází na jiný ty pohonné látky, ale dobře, a zase využívá v podstatě stejné motory, lehce odlišné v prvním a druhém stupni. Jeff Bezos vyvíjel raketové motory, kapalný kyslík a kerosen, kapalný kyslík, kapalný vodík, kapalný kyslík, metan a kdo ví, jaké ještě kombinace. Chystal suborbitální lety. Chystal orbitální lety, svého času vyvíjel, možná ještě vyvíjí v tichosti, pilotovanou kosmickou loď pro kosmické lety. Vyvíjel vlastní družice, lunární modul. Ten záběr měl široký, prostě rozhodil to do strany a šel pomaly. Elon Musk zatlačil jedním směrem a tlačil víc a víc a víc a díky tomu se to krásně roztéká, rozlétá. Nicméně, pojďme na Blue Origin, jeden z těch projektů je New Shepard. Suborbitální raketa, která vynáší kabinu z astronauty, piloty z pasažéry, rozděluje se v průběhu letu, kapsle překračuje tu 100 km hranici, zpravidla i ten, můžu říkat, servisní modul, ta raketa. Raketa pak přistává motoricky, podobně jako Elon Musk raketové Falcon 9. Mimochodem, zase, co se nedá upřít, přes veškerou kritiku, New Shepard má za sebou 18 startů a jenom jednu jedinou havárii přistávší rakety, a to hned při první zkušební misi. Od té doby 17 úspěšných přistání v řadě. Kapsle se pak vrací volným pádem, je stabilizovaná a přistává pomocí padáků zpět na Zemi. Není to asi úplně nejlevnější řešení, ale to je nemoc Blue Origin. To, když se díváte do věřoté kapsle pro 6 astronautů, přistání servisního modulu, no a kapsle, ve které může letět až 6 astronautů. A jak už jsem říkal, ten záběr společnosti Blue Origin je strašně široký. Až zbytečně, až nesmyslně široký, vyrábí různé motory řady B, Bezos Engines, které chystá třeba pro raketu Vulcan společnosti ULA, nebo pro raketu New Glenn, což je taky zvěrstvo, jeden motor, ale má sice letat ve dvou raketách, zní to hezky, dosáhnete nižší kusové ceny, chyba lávky, přátelé. Zatímco u rakety Vulcan ty motory budou jednorázově použít, ale ta raketa se zahodí, tak u New Glenna se ty motory mají vracet a létat znovu a znovu. Vždyť to jsou naprosto diametrálně odlišné technické požadavky. Jestli ten motor použijete jednou a zahodíte ho, anebo ho použijete znovu. Nádobí. Jednorázově použitelné vypadá jinak, že tácek od párku z hosticí, než talíře, který používáte znovu a znovu. New Glenn má přistávat na mateřskou loď, podobně jak Elon Musk přistává na plošiny v oceánu. Loď už je připravená, tady vidíme její model za skutečnou loď, matka Jeffa Bezose, Jacqueline, po které ji pojmenoval tu loď. Jinak Jeff Bezos vyvíjí vlastní lunární modul. Nejprve má letat v automatickém režimu, ucházel se v konkursu o lunární modul NASA, příští neuspěl, nicméně tvrdí, že ten modul lunární vyvine vlastní kapsy, že na ten měsíc prostě chce a že i to, že prohrál v konkursu, nezastaví, takže on nemá finanční problémy. No a kromě toho ještě systém Kuiper, jestli znáte Starlink, hlavně astronomové ho milují, tak tady vyroste Elon Muskovy konkurence přes 3000 družic systému Kuiper, které Jeff Bezos hodlá vychrlit do vesmíru. Letos 11. července usedla první posádka do rakety New Shepard. Byla to tahle ta čtveřice. Zase má jich tam 6, ale na ty zkušební lety letěly jenom 4. Jeff Bezos, jeho bratr Mark,
Oliver Damel, nejmladší člověk, který jsem kdy podíval do kosmického prostoru, že Bezos vyhlásil, že to jedno místo v raketě vydraží v aukci. A ta aukce šla do závratných výšin. Vítěz přihodil 28 a zaplatil 28 milionů dolarů. Což Soyuz by měl levněji, že? Nebo Crew Dragon. Nicméně tady jde o prestiž, že? První let, let s Jeffem Bezosem a tak dále. Kdo je ten vítěz, netušíme. No, možná trošku tušíme, ale víme, že Oliver Damon to nebyl, protože vítěz nakonec zjistil, že v den startu nemůže. Takže přenechal místo tomu druhému. Oliver má bohatého tatínka, který má vlastní developerskou společnost, tak synkovi koupil výlet do vesmíru, ale zase, abych ho nezhazoval, není to žádný rozmazlený fracek, nestuduje nějakou moderní pavědu nebo něco podobného, ale studuje fyziku, takže rozhodně ví, o čem ten kosmický let je. No a čtvrtým do mariáše, nebo čtvrtým členem posádky, byla Molly Funková. Dej mi hraba. 82 let. Co to je zač? Když NASA vybrala na konci 50. let první astronauty a v 60. letech druhé a třetí a čtvrté, ani jedna dáma, ani jedna žena, samej chlap. A mezi tenkrát žila jistá Jacqueline Jetty Cochranová, které to vadilo. Sama byla vynikající pilotka, byla držitelkou 200 leteckých rekordů. V roce 1953 udělala to, co zvládl Charles Jagger o 6 let dříve, překonala zvukovou bariéru v letounu jako první žena na světě, že to je někdo. O tom svědčí i to, že Američané paní Jacqueline vydali vlastní poštovní známku po její smrti. No a tahle ta dáma se pak stala velmi bohatou, začala podnikat v oblasti kosmetiky, že věděla, co ženský jsou. A zaplatila 13 pilotkám lékařské, psychologické a další testy ve stejných ústavech a institucích a na stejných klinikách, jakými prošli američtí astronauti z programu Mercury. Bylo tam 13 pilotek, prosím vás, oni se nikdy nepotkali. Nebylo to, že by NASA je odmítla, NASA je o nich nikdy neuvažovala. Nebylo to, oni prošli tím těmi zkouškami během dvou let. Dokonce jim se začalo říkat Mercury 13, ale až někdy v roce 95-96, jenom jako vtip, protože první sedmička amerických astronautů byla Mercury 7. Takže se jim takhle začalo říkat, tenkrát šlo jenom o to dokázat, že ženský v těch testech nejsou horší než chlapy. A nejenom v testech, prosím vás. Molly Funková měla nalétáno snad 7000 letových hodin. Víc než kterýkoliv jiný člen oddílu astronautů tenkrát. Takže rozhodně to nebyl někdo z nějakého místního plachařského klubu. No, Molly Funková byla jednou tady z téhleté skupiny Mercury, neoficiální skupiny, nikdy ten název nebyl, ale používá se. Takže pro srozumitelnost rozhodně použiju Mercury 13 a moc toužila dostat se do vesmíru. Tenkrát zase, teda samostatnou přednášku, v NASA byl blok, prostě do vesmíru patří chlapy, neexistuje, že by letěla žena, neexistuje. Molly Funková moc chtěla letět. Zaplatila si výcvik kosmický ve Hvězdné městečku, ale jenom ten výcvik. Neměla peníze na letenku, jak Dennis Tito nebo další. Pak se přidala ke společnosti Zegram Space Voyages a ke společnosti Interorbital Rockets. Dělala jim pilota. Konzultanta. To byly dvě z firem, které se zapojily do XPRIZE, do Ansari XPRIZE a neuspěly. V roce 2010 rozbila svoje prasátko a u Richarda Bransona zaplatila zálohu 200 000 dolarů za to, aby mohla letět s raketoplánem Spaceship 2. Čeká do dneška. Stejně jako dalších 700 lidí, co zaplatilo těch 200-250 000 dolarů. No a Jeff Bezos je jedna ze tří z těch 13 žen z programu Mercury 13, to je v úvozovkách to Mercury 13, tak žijí už jenom tři. Vím, že jedna je na tom zdravotně nesmírně špatně, no ale paní Funková je velmi vitální, tak jednoho dne se stalo to, že jí u dveří zazvonil Jeff Bezos a říká, Voli, nechceš letět se mnou, já tě zvu do své rakety na první let. Babča měla radost, evidentně. 20. července 2021 to kvarteto, které jsem vám představil, usedlo do rakety New Shepard a odstartovalo. Klasická otázka, kdo vůbec může vydržet kosmický let, kdo to zvládne? Elon Musk tvrdí, že lodí Crew Dragon může do vesmíru letět kdokoliv, kdo přežije jízdu na horské dráze v Disneylandu.
Jeff Bezos tvrdí, že v New Shepardu může letět kdokoliv, kdo je schopný pěšky zdolat těch 7 pater nahoru. Takže ty limity tam asi opravdu nebudou úplně přísné. Takže letěli 21. července letošního roku nahoru, dostali se na 107 km, prostě bezpečně překonali tu magickou hranici. No a Holly Funková byla nadšená, byť teda na tiskové konferenci pak brblala, že tam bylo málo místa a že to mělo být delší a tak dále. Samozřejmě byla ráda, že se jí splnil životní sen bez jakékoliv diskuze. Pardon. 26. srpna letěla raketa New Shepard znovu, ale pozor, bez posádky. Prováděli se tam různé mikrogravitační pokusy, takže to nás nezajímá, ale minulý týden, 13. října, opět do New Sheparda osedli lidé. Tentokrát 2 platící zákazníci zase. Není tady žádný ceník, prosím. Jeff Bezos říkal, že má velmi, velmi, velmi mnoho zájemců a že už vybral přes 100 milionů dolarů na zálohách za letek New Shepardovi. Takže neřekneme vám cenu, nevíme jich teďka. Je dost dobře možné, že jeden z těch 2 pánů byl ten vítěz, který vydražil to sedadlo za 28 milionů dolarů. Potom tam byl jako host William Shatner, herec, opět posunul hranice, letěl ve věku 90 let, opět posunul hranice toho, kdo může letět do vesmíru, a Audrey Powersová, žena ze společnosti Blue Origin, která má na starosti přípravu astronautů. To znamená, ona si sama vyzkoušela jako zaměstnanec firmy, co čím projdu další. No a William Shatner, bez pochyby jste zaregistrovali, letěl jako kapitán Kirk, že první kapitán lodi Enterprise z seriálu Star Trek v 60. letech na stará kolena se dočkal skutečného a nefalšovaného doteku vesmíru. Opět přes 107 km, úžasný zážitek, přistání servisního modulu, přistání kabiny s kapitánem Kirkem, který pak chrlil jenom slova nadšení a chvály. Tohle by měl zažít každý, tohle by měl prostě zažít každý, tohle je prostě neskutečný zážitek. Doufám, že to země nikdy nevyprchá a tak dále. A že Bezos jenom stál a mě poslouchal několik minut. Letos v prosinci New Shepard poletí potřetí s posádkou, mělo by letět tentokrát plných 6 pasažerů, čili má se využitého kapacita naplno. Tím jsme si prošli všechny ty orbitální, suborbitální, no ale pořád se tady bavíme o stovkách tisíc dolarů, první starty v nedohlednu, desítkách milionů dolarů, obrovský počet zájemců. Na závěr bych vám s dovolením nabídl nízkonákladovou variantu kosmické turistiky. Existuje firma, která se jmenuje Celestis a která zajišťuje kosmické pohřby. Za relativně mírný poplatek poskytnete 7 gramů svého popela, dá se to do takové kapsličky velikosti menší rtěnky, je to 7 gramů, tyhle ty kapsličky se sloučí do jedné velké kapsle a vždycky se to přidělá k nějaké raketě, která má třeba dostatečně volnou kapacitu, má to 2-3 kila, tak se to tam přidělá k hornímu stupni, prostě je to velká plechovka, pasivní náklad. Takhle vypadá kufřík, do kterého se sbírají jednotliví astronauti. I se jmenovkami, pak to putuje do firmy Celestis, která to nabalí do těch kapsliček, kapsličky se přivaří k té raketě a prostě jako takový vlastně balast, jako dodatečná zátěž se vystřelují do vesmíru. Má to samozřejmě své drobné nevýhody, ale taky to má výhody, prosím, je to výrazně levnější a můžete se vydat do míst, kam ti běžní turisté nelétají. Když se podíváte na ceník, máte tady několik sazeb, variant. Ta základní je suborbitální, ale to znamená nahoru a dokonce se vracíte zpátky na Zemi. Orbitální začíná na 2 500 dolarech. Orbitální za 5 000 dolarů. Vyletíte někam s tím horním stupněm Falconu 9 nebo něčeho takového. No a pak, když máte štěstí, tak vás někdo vidí jako padající hvězdu. Lunární pohřby začíná na 12 500 dolarech, zatím se uskutečnil jeden jediný. Ale příští rok by měla letět nějaká skupinka zájemců, už přijímají rezervace. A nakonec, co se ještě neuskutečně realizovalo, mise Voyager, mise mimo naší sluneční soustavy, to znamená, podíváte se k jiným světům za 12 500 dolarů. Když se podíváte na časopisu třeba Forbes a podíváte se na žebříček bohatství Čechů, tak zjistíte, že ten let v lodi Soyuz nebo Crew Dragon si dnes může dovolit zhruba 1000 Čechů, kteří prostě můžou jít a zaplatit si ho.
Samozřejmě, kdyby se rozhodli zaplatit někomu jinému, je to něco jiného. Let v suborbitální kabině, který vyjde na ten, řekněme, $500,000, tak při dnešních cenách nemovitostí každý, kdo má barák, tak kdyby prodal barák, tak může letět do vesmíru. Tak řekněme, že 1 až 2 miliony Čechů si tohle to dovolí. No a tady si troufám tvrdit, že na tohle by mohlo dosáhnout tak 60-80% naší populace. Čili, jak vidíte, přátelé, dle vašich preferencí, hloubky kapsy, příjmu a možností, už dnes je z čeho vybírat. Záleží jen na tom, jak se rozhodnete. Děkuji za pozornost. Jdete šetřit. Tak na to první, prosím. Jak to bylo, prosím, pěkně nezmiňujete tu úžasnou možnost podívat se na kulatou zemi z těch balónů? Protože to opravdu neberu jako kosmický let. Tyhle lodí do 30-40 km a tam už teda samozřejmě můžeme se bavit, kde je ta hranice. A druhá věc, tahle možnost ještě není a hned tak nebude. Protože všechny firmy, co do těch balónů šly, tak se tím zkrachovaly. Takže vždycky se objevila nová, ale říkám, to je prostě 30-40 km, to je na úrovni těch stíhaček. Jo? Což ty stíhačky, ty migy některé jdou k těm 30 km, takže tohle je taky možnost, nebo bude to možnost, ale prostě když necítíte ten raketový motor v zádech, tak já nevím. No. Tam byl dotaz, prosím. Možná jste to zmiňoval, já jsem to nějak nepostřehla, jak se teda tam začínají si žádit, to bylo krátkou dobu, jak dlouho vlastně? Ten let, celý té rakety byl asi 11 minut. S tím, že v tom stavu bez tíže jsou asi 3 nebo 4 minuty. Spíš ty 3 minuty, opravdu velice krátce. Ale se ono má jednu velikou výhodu, ten krátký pobyt. Nestíhne se vám udělat blbě. Jo, jako to myslím zcela vážně, protože když tam budete třeba už až od desítek minut, tak už si rozdrbete v uvozovkách vestibulární aparát a už máte problém. Rušky kosmonauti, když třeba dosáhnou oběžné dráhy v kosmické lodi Soyuz, tak mají zatáhnou rolety v okýnkách a vůbec se první třeba 2 dny nedívají na Zemi, protože tam rotuje, aby neměli, už tak mají divoký pocit, je různý všelijaký, ale už tak jim není dobře. A ještě kdyby zjistili, že jsou vlastně v něčem, co rotuje, tak ten rozpor mezi tím, co ukazuje vestibulární aparát a oči, tak byl ještě o to horší. Takže výhoda opravdu těch několika málo minut je v tom, že se vám nestihne udělat špatně. Protože jinak jste říkal, že tam jeden ten termín, že to 3 dny, že jo? To je bohužel zase problém, protože taky vzpomínali, že ty 3 dny většinou trvá ta aklimatizace, takže po tom, co se jim udělalo dobře, tak jim říkali, tak se vraťte domů, jo? A to je i normálně u profesionálních astronautů, prostě těch prvních několik dní musíte věnovat aklimatizaci, prostě v žádném případě jdete na 100%, můžete být sebelý připravená, můžete letět třeba po čtvrtý a stejně jste zelená a plní ty pytlíky. Prostě, co si budeme vykládat, my jsme pozemští tvorové, no? Nejsme homo kosmiku, jsme člověk kosmický, takže jsme zvyklí na tu gravitaci i naše tělo. A než se přepne do toho kosmického režimu, to je zase obdivuhodné, když to tělo to vůbec dá, že může fungovat v režimu a prostředí, ve kterém vůbec původně fungovat nemělo. Takže těch pár dní trvá. Děkuji. Za málo. Tak, ještě dotaz, prosím. Já bych se zeptal, ten nafukovací modul ISS, ten v podstatě ještě tam má stále krouží, když firma zkrachovala. Ano, ano. Ne, firma, ona, takhle, ona dál funguje, jenom propustila všechny zaměstnance. Ten modul je teďka, ona si ho vlastně odkoupila NASA, ona si ho nepronajala, ona si ho odkoupila, takže to je stejně, jako kdyby vy jste vyrobil nějaký přístroj pro mezinárodní kosmickou stanici, rádio třeba, nebo něco, nebo mikrovlnku, letělo to na kosmickou stanici, tam to bylo připojené, tam to fungovalo a vy jste zkrachoval. To už se prostě toho přístroje nějak netýká. Takže tenhle tady to je výhoda zase toho modelu, kdy se ta věc odkupuje. Něco jiného je, kdyby dneska zkrachovala třeba společnost Plasma SpaceX z nějakého jakéhokoliv důvodu, tak je problém s těmi loděmi Crew Dragon, protože ty nejsou v majetku NASA, ale ty vlastně jsou pouze pro NFT. Děkuji. Za málo. Prosím. Děkuji za skvělou přednášku a zeptal bych se, jak jste začínal tou karmánovou linií a těma hranicema,
je nějaká hranice vlastně vzdušního prostoru státu, kde můžu přeletět bezpečně třeba nad Čínou, nebo jak se tady to řeší? Už mám nějaké raketové letadlo? To je dobrá otázka, na kterou nemůžu odpovědět. Nevím, opravdu nevím, vymýšlel bych si. V kosmickém prostoru, než v kosmickém prostoru, ale kde je ta nejnižší, nejbezpečnější, aniž bych dostal po černíku. Jo, jako samozřejmě, družíce se to o těch nikdo nediskutuje, ale kam až můžu jít, vím, že i ty balóny prostě, když lítají třeba ti dobrodruzi kolem světa, kteří se pohybují v velkých výškách na těch 10 km, tak ti taky potřebuje povolení, ale od jaký výšky povolení není potřeba, je dobrá otázka a mám o čem přemýšlet a co hledat, takže... To bude, na každé zemi se uznává. To asi taky. Ale asi budou takhle byla přesně, takhle byl dřív definován prostor státu nad ním, kam dostřelilo nejlepší dělo. Jo? To opravdu byla svýho času definice, prostě co jste si dokázali chránit, bylo vaše, hotovo. Když letěl to americký U-2, tak letělo to skoro 30 km. No to narušoval, tenkrát Sověti se stekali, jo? To je už zase na další vyprávění. Rusové tenkrát, vlastně, když měl odstartovat první Sputnik, když vyspůsobila vypuštět jakákoliv družice, tak varovali, že žádný americký družice nad nima přelítat nebudou. Že to bylo jako, že prostor Sovětského svazu je prostě do nekonečna. A že adekvátním způsobem budou reagovat. Takže když to přeženu blbě, tak Američané byli rádi, že ty kosmické závody prohrály, protože Rusové vlastně vytvořili precedens, když začali oni přelétávat nad Spojenými státy a pak už nemohli brblat a brblat nad americkými družicemi. Ale samozřejmě Pavers na U-2 a další U-2 tak narušoval výsostný prostor. Ale kde ta hranice doopravdy je, jestli kvůli tomu třeba to americké letectvo Air Force nestanovilo tu hranici na těch 50 mil blíž než těch 100 km. Prosím, doplň. Já jsem si teď jenom uvědomil, že jak začal Falcon využívat jižní letový koridor z Floridy, oni kopírují pobřeží Floridy, ano. A potom přelítávají přes Kubu. Ano. A to už nevadí, protože tam už se dostávají do kosmického prostoru. Takže myslím si, že to může být těch 50 mil. Mm-hmm. Ní to nebude, ale nad Kubou už je Falcon v kosmickém prostoru. Mm-hmm. Takže to si myslím, že by mohlo souviset. To by mohlo být ta pověda. Bude to zjištěno, protože to je zajímavá otázka. Takže máme domácí úkol do příště, když mi napište e-mailem. Tak se vezmu za úkol do příště. Děkuji. Já taky děkuji, protože to jsou zajímavé dotazy. Prosím. Jak jste tam měl na začátku tabulku, kterou hraně si uznává ta FAA? Americká FAA, já mám pocit, že taky těch 100 kilometrů. Vím, že Mezinárodní letecká asociace určitě a FAA je taky těch 100. Protože těch 50 mil, to sice zní dobře, ale to uznává málo států. To opravdu, to uznává, podívejte se, i v té Americe, každý to má jinak, jo? Proto jsem říkal, to je akademická otázka, ale tu nezodpovíme a strašně důležitě říct, kterou z těch fyzikálních jednotek si vezmeme, prostě když se operuje Karmanovou hranicí, ale kdyby někdo vzal nějaký tlak třeba nebo něco, to nechci řešit, proč to nevyřešíme. Je neskoří. Tak ještě dotaz poslední, prosím. Jestli můžu, jak jste ukazoval toho New Glenna, je nějaká predikce, jestli to poletí nebo nepoletí, případně když to poletí, jsou nějaké aktuální? Oni zveřejnili snad tenhle nebo minulý týden kratičké video, asi 2-3 minutové, kde už byly vidět kusy hardwareu, jako do té doby ukázali snad jenom aerodynamický kryt, takže teď už ukazovali záběr z továrny zase. Jestli to letový hardware, spíš to bude prototyp. Jo? Aktuálně 2022 oficiálně, ale já bych ruku do ohně nedal za to a už vůbec ne svoji, jestli poletí 24, si myslím. Ten projekt je prostě příliš nafouklý, příliš bombastický. Jo, jsou schopni ho dotáhnout do vítězného konce, o tom nepochybuju. A myslím si, že to taky takový bílý slon, tentokrát ne Richarda Bransona, ale Jeffa Bezose. Ale na toho New Glenna bych, kdybych si měl vsázet, tak nejdřív 24 upřímně. Protože ty mají problémy s motorama pro Vulkan, to bude jejich priorita, pak bude priorita sériová výroba pro Vulkan a pak se můžou věnovat svým motorům a svýmu projektu, to prostě vás jde na motorech. A když ten čas letí. Kdybyste srovnal starší versus ten New Glenn závod, který má větší šanci vyhrát, může se stát, že Jeff Bezos najednou prostě přijde s něčím funkčním, bez nějakých větších testů, explozí a tak dále?
Je to tak, on má obrovské zkušenosti, to jsem tady říkal o tom New Shepardu, že vlastně má sérii 17 letů a v tom přistání vůbec není jednoduchý, že? O to by mohla Elon Musk vykládat, když se podívejte, jaký měl nehody na začátku, ale on se těma nehodama učil. Tady má sérii 17, takže proč by ten New Glenn nemohl být úspěšný? Průšvih je v tom, že než přijde New Glenn, který měl přijít už dávno, to, ten první termín byl 2017, tak v té době 2024 už bude testovat Elon Musk Starship a Super Heavy. Jo? Neříkám, že bude lítat ještě pravidelně, myslím si, že ještě taky bude trvat, ale v té době už bude, zatímco Bezos bude začínat tady s tímhletím systémem, v podstatě s klasickou raketou, tak Elon Musk už bude mít o dvě generace dál náskok. No. Takže těch 20 let vývoje se tam prostě promítne. No. Kdybyste něco začal vyvíjet v roce 2000 nebo někdy po tom roce 2000 a přišel s tím v roce 2025, podívejte se, i ostatní světové kosmické agentury, NASA, ESA, Japonci, Číňani, všichni dýchají nebo koukají z úctivé vzdálenosti Muskovi na záda. Ten prostě posunul tu kosmickou letku úplně někam jinam. Ale to je úplně jiný téma. Takže ještě jednou děkuji za pozornost. Mějte se hezky.